Měření fázového posunu pomocí oscilloskopu. Pro měření fázového posunu potřebuje mít osciloskop, který má minimálně dva vstupy. Ideálně dvoukanálový osciloskop. Jeden signál, třeba průběh napětí, přivedeme na první kanál. U jedna. Druhý signál, zase průběh napětí, u dva. Přivedeme na druhý kanál. V případě, že osciloskop bude mít přetnut do režimu YT, zobrazování průběhu, a když například zmáčkneme tlačítko Autoscale, tak se nám na obrazovce toho osciloskopu vykreslí dva průběhy. Kdyby to byly třeba harmonické průběhy, oba dva to napětí, tak by se nám tam nakreslil jeden průběh, který je připojený na první kanál, označím ho třeba U1, a druhý průběh, který by se připojil na druhý kanál, označím ho U2. U2. Pomocí prvku na tom osciloskopu případně se to upravím tak, aby se to krásně dalo z toho odečítat, z toho obrázku by se dalo odečítat hodnoty. Pokud chceme určit fázový posun, tak buď to můžeme udělat ručně tak, že si spočítáme počet dílků na té vodorovné ose v okamžiku, když ten průběh napětí U1 prochází nulou skladnou derivací. Když si tedy spočítáme a ten druhý průběh, když prochází nulou skladnou derivací, tak když si tedy zjistíme, odečteme počet dílků třeba L1 a odečteme počet dílků, která odpovídá periodě, máte tady další bod, kde to prochází skladnou derivací, tady to označím třeba L2, tak potom ten úhel Fi ve stupních spočítáme jako 360 krát L1 lomeno L2. L2 v podstatě odpovídá jedné periodě, což je 360 stupňů. Dostaneme to ve stupních. Nebo můžeme použít třeba nějaké kurzory na toho osciloskopu, pomocí kterých automaticky změříme tady ten čas. A pokud změříme tento čas, to je nula, tak umíme spočítat fázový posun Φ, který spočítáme jako omega krát T0, vyjde nám to samozřejmě v radiánech, a omega spočítáme jako 2πf. Další možnost je přepnout ten osciloskop do zobrazení XY. Když ten osciloskop přepneme do zobrazení XY, tak se nám na té obrazovce objeví nějaký obrazec, nejčastěji to bude nějaká elipsa, obecně to bude nějaká elipsa. My jsme potom schopni tedy z těch údajů spočítat i ten fázový posun, ale jak se to dělá, bude předmětem jiné přednášky. Pokud ten fázový posun určujeme třeba z důvodu, že chceme spočítat kosinus Φ, nebo je z jiných důvodů, tak tam nastávají určité komplikace. Hlavně u těch stolních osciloskopů, u těch běžných stolních osciloskopů, u kterých je trošičku problém v tom, že ty vstupy, které jsou, takže tam je vlastně ten vstup je ve prostředku a je tam BMC konektor a to stínění, ten druhý pol je v podstatě uzemněný. My si to můžeme dokonce třeba zkontrolovat, tak já, když si tady zapnu nějaký ohmetr, tak tady si podívejte, jestli to zkontrolujeme, tak když používáme osciloskop, je potřeba se s tím seznámit, takže já, když to takhle připojím, řekněme na ten jeden BMC konektor, na to stínění, a připojím to na ta druhý stínění, tak vidíte, že mi to pípá. Je to propojený mezi sebou. To je komplikace, ale mnohem větší komplikace ještě je ta, že ten osciloskop je uzemněný, a je tam nějaká přívodní šňůra ze sítě a já když to propojím s ochranným vodičem ze sítě, tak vidíte, že s ochranným vodičem ze sítě je připojený ten jeden pol toho měření, ten BMC konektor, ten pol, který je uzemněný, je s tím propojený mezi sebou. To nám přináší určitý komplikace a musíme na to dát pozor. V případě, když budeme měřit nějakém obvodu, který bude napájený, řekněme, z nějakého oddělovacího transformátoru, nějakým menším napětím, tak já tady nakreslím takový příklad. Tady mám třeba nějakou imperanci,
Z, ten má impedanci Z, která je připojená, řekněme třeba na 12 V. Na výstup primární vynutí tady nekreslím, výstupní napětí 12 V. Je to izolovaný, je to soustava self. Izolovaný není, není to vůbec uzemněný. Tak v tomto případě to měření není nějak komplikované, protože já na první kanál si připojím sondu a ten vodič té země, který je k tomu vždycky připojený s tím krokodýlkem, připojím sem, tím budu měřit napětí, tím se mi zobrazí to první napětí a proud, v tomto obvodu bych určoval učiník, tak ideální, když použiju nějakou proudovou sondu, PS, která se připojí do toho druhého kanálu, tady to takhle připojím mezi tou proudovou sondu, naklapnu to na to. Ta proudová sonda má na sebe nějaký převod, třeba 10 A je 1 V. Takže tady budu ukázat tu proudovou sondu, tady je proudová sonda, takže tu proudovou sondu na to nacvaknu a připojím to do jednoho kanálu, takže není s tím žádný problém s tou zemí. A pokud vezmu napěťovou sondu, připojím do oscilloskopu, zde je ta zem s tím krokodýlkem a tady to prostě přicvaknu. Takže to bude fungovat, nemusím to nějak složitě řešit. Když nemám tu proudovou sondu a chci to měřit třeba jako přes úbytek napětí na bočníku, tak tam se to trošičku zkomplikuje, ale není to zase žádný problém. Zase, když se tady vezmu nějaký obvod, kde mám nějaký bezpečný mají napětí 12 V, tak si tady do série s tou imperancí Z, kterou sleduju, kde sleduju to napětí a proud na té imperanci Z, zapojím do série odpor, bočník známý odpor RB. Odpor, který znám, velikost třeba 100 ohmů, nebo nějakou přiměřenou velikost. Ale potom, když potom zapojuju ty sondy proudové, tak tady zapojím první proudovou sondu na první kanál, tak tu zem od té sondy připojím sem, ale od té druhé sondy, kterou připojím na tu druhou stranu, tak tu musím zapojit tak, musím zapojit to obráceně, takže tu zem zase připojím sem k tomu, na ten uzel mezi tu imperanci a ten bočník a tu živou část, ten použivý část připojím sem. Nemůžu to obrátit proti sobě, protože kdybych to obrátil proti sobě, tak by došlo k tomu, že bych vlastně ten signál tady vyrušil tím, že vlastně ty země u těch BMC konektorů na tom vstupu do toho oscilloskopu jsou propojeny mezi sebou. Tady samozřejmě potom musím ještě udělat jednu věc, protože ten signál toho druhého napětí, který je uměrný tomu proudu, je vlastně převrácený 180 stupňů, takže ten obrázek, který by se zobrazil, by prostě byl úplně mimo, tak proto musím na tom oscilloskopu zmáčknout tlačítko, ten průběh musím invertovat a většinou ten oscilloskop má na to funkci invert, se to jmenuje invert. Zmáčknout tlačítko invert a tím se mi to spraví. Tady samozřejmě musím dát pozor na to zapojování, protože kdybych to zapojil nějak jinak, tak ten signál můžu třeba vyrušit nebo podobně. To je hlavně v případech, když používám nějaké sondy, které mají na konci třeba banánky, tak samozřejmě tady by mohlo dojít nějaký záměně, tak je potřeba si to vždycky zkontrolovat. Obvykle červený je ta... je ten pól, ten, to, kde se měří to napětí, a ten modrej nebo zelený je zem. Ale vždycky je dobrý si to zkontrolovat. Jo, takže stačí obyčejný přístroj, nějaký multimetr. Tady si dám na tu kostru toho BMC konektoru a tady si zkontroluji, vidíte, že to bude pípat, když to dám na modrý vodič. Takže je dobrý si to prostě zkontrolovat. Jo, takže pozor na to, když to tady zapovuje, můžeme to tak měřit s tím bočníkem, ale samozřejmě musíme dát pozor na to, aby jsme si nevyrušili ten signál, aby to bylo správně zapojený. A nezapomenout ten jeden průběh invertovat tak, aby se to vlastně posunulo zpátky do těch 180 stupňů. Trochu větší komplikace nastává v situaci, když měříme třeba v síti 230 V, takže to tady nakreslím,
Takže když teda nakreslím třeba výstupní vynutí transformátoru někde v domě, nakreslím teda jenom jednu fázi, a na tu jednu fázi, kdybych měl zase připojenou nějakou impedanci, kdybych chtěl sledovat ten fázový posun. Tak ideální zase, když tady použiju nějakou proudovou sondu, ale co se tady děje? Ten zdroj má uzemněný uzel. Že má fázový vodič, nulový vodič, ochranný vodič, PE. Kdyby to byla třeba soustava 230 V, TNS. Tak tady zase komplikace je následující. Když tam připojím napětí, tak zase tu sondu připojím na tu fázi a zem připojím krokodýlkem. Musím to připojit krokodýlkem na ten vodič, který má potenciál země, protože ten osciloskop je uzemněný. Já kdybych to tady převrátil, když to tam připojím do toho osciloskopu, tady ještě jedna komplikace, že tady může být třeba 230 V, ten osciloskop nemusí snést ten vstup 230 V, proto se dívají sondy, které mají nějaký převod třeba 10:1, takže tady bych použil sondu 10:1, abych tam na ten první kanál nepřinášel tak velké napětí, ale musím dát pozor, že ten krokodýlek, tu zem, od té sondy musím připojit na vodič, který má potenciál země, protože ten osciloskop přes ten přívod, který ten přívod, je uzemněn. Kdybych to udělal obráceně, tak došlo by v podstatě ke zkratu. Jo, já bych vlastně přes tady ten vodič bych vlastně vyskratoval tu fázi. Na to je potřeba pozor. Další věc je, že tady zase použiju, ideálně, když tady použiju nějakou proudovou sondu, kterou zapojím do druhého kanálu. Tady bych chtěl upozornit jednu věc, že samozřejmě tady použiju tu proudovou sondu. Šlo by to taky udělat tím způsobem, že bychom tam dali bočník, podobně bychom to udělali, ale v dnešní době jsou dostupné proudové sondy, tak to nedoporučuju, protože to zanáší prostě chyby rušení, protože na tom středním vodiči můžou být úbytky až do toho uzlu a může se to tam prostě zanášet. Ale co je důležitý, jak říkám znovu, je důležitý správně zapojit tu sondu, aby jsme tu zem od té sondy připojili na ten vodič, který má potenciál země. Když to uděláme v obráceně, v podstatě přes tady ten drátek vyskatujeme ten zdroj. No, pokud tady budou nějaké pojistky, tak nám vypadne pojistka. Samozřejmě, dobře by to dopadlo, ale kdybych tímto způsobem měřil přímo napětí třeba na nějakém transformátoru o velkém výkonu, tak by to mělo fatální následky. Horší situace je v případě, když chceme měřit třífázové soustavě. Když chceme měřit třífázové soustavě, my máme tři fáze L1, L2 a L3, tak tady nastává určitý problém. Problém je ten, že já když tam připojím tu sondu, byť třeba přes nějaký převodník, když budu chtít třeba měřit to napětí mezi fází L1 a L2, i když tam dám prostě třeba převodník v stoku 1, nebo 10:1 je to jedno, ale když jsem připojím tu sondu, tak jeden pol té sondy připojím na ten fázový vodič a druhý pol, no když to chci měřit tady, tak musím připojit sem přes ten krokodýlek. No ale v čem je problém? Problém je ten, že ten osciloskop je přes tu přívodní šňůru obvykle uzemněn. Jo, zná, že to stínění, ta zem je propojená ze zemí a je to propojený ze sítí, takže dojde v podstatě k tomu, že tam poteče poruchový proud. A to i v případě, kdybychom tam měli izolovanou soustavu. Nebo tam přijde něco jiného, když tam bude izolovaná soustava, tak to zase může znamenat nějakou poruchu. TN, takže jakékoliv soustavy je tady prostě problém, protože je potřeba si prostě pamatovat, že tu zem můžeme připojit jenom na ten vodič, který má potenciál země. Díky tomu, že ten osciloskop je uzemněný. Takže pozor na to, takto to nejde. Takto to nejde. Takže musíme použít jiný typ osciloskopu. Jo.
To je důležitý hlavně, kdybyste třeba si chtěli změřit napětí na výstupu z frekvenčního měniče. Tímto osciloskopem, který je ukostřen, to nelze změřit. Na to existují jiné osciloskopy a ten jsem nakreslil zde, taky máme ve škole máme celkem dva tyto osciloskopy, nebo respektive tři. Ty osciloskopy mají dvě věci. Za prvé, přívod napájení toho osciloskopu nemá ochranný kolík, takže i kdyby to mělo nějaký přívodní vodič, což většinou má, tak vidíte, že to nemá ochranný vodič na sobě. Podle toho to poznáme, je to předmět třídy dvě. Druhá věc, že velmi často ty přístroje mají sobě baterie, jsou bateriové, takže při tom měření to ani nemusí mít propojený ze sítí. Jo, znamená, že nemusím to zapojit do sítě, to si nabiju někdy jindy, takže o to je to bezpečnější. Ale co je hlavně důležité? Důležité je to, že ten výstup je plovoucí, je odizolován na úrovni 3 izolace 2, takže já v podstatě jednak mezi těma kanálama je to izolovaný a jednak je to izolovaný i pro ty sítí, takže potom takovým osciloskopem není problém změřit napětí na výstupu z frekvenčního měniče. Tady jsem to teda nakreslil, ta sonda vypadá asi tímto způsobem, osciloskop tady nemám, sonda vypadá tímto způsobem, dokonce je tam napsáno, že tam může být dokonce 600 V, to vydrží, je tam i značka dvojité izolace, takže sonda vypadá stejným způsobem, akorát samozřejmě je to plovoucí. Tady jsem to teda nakreslil, to oddělení jsem nakreslil tady nahoře, tady jakoby v té krabičce, ale ono to ve skutečnosti, to oddělení té krabičce pro mě není. Ono je vevnitř toho osciloskopu na tom stupu, ale mě už se to sem do toho obrázku nevešlo. Jo? Takže obvykle, samozřejmě existují i nějaký sondy, které mají vlastně mají převodník, kde je to galvanicky oddělený, že bychom mohli použít ten osciloskop, který je případně do té sítě a ten výstup by byl prostě galvanicky oddělen. Ale obvykle už je to integrovaný do toho osciloskopu. Takže co bych řekl na závěr? Na závěr bych chtěl říct, že určit fázový posun pomocí osciloskopu určitě jde, protože když budeme měřit, tak vždycky je dobrý, když měříme nějaké signály, podívat se, jaký mají průběh. Takže když se na to díváme tím osciloskopem, jaký má průběh, tak samozřejmě to můžeme spojit s tím, že změříme třeba i fázový posun. Ale potřeba si prostě uvědomit, že máme různé typy osciloskopů, takový ty běžný stolní osciloskopy, co máme třeba u nás ve škole, DSO 3000, tak tam je potřeba si uvědomit, že je ten osciloskop ukostřen a že je to propojený s těma zeměma těch vstupů těch BMC konektorů. Určitá možnost, to se používalo dřív, která by nám trošičku toho zlepšila tu situaci, by bylo zapojit ten osciloskop přes oddělací transformátor, 1:1, 230 na 230 V, tím bychom vlastně vyrušili tady to ukostření, ale protože v dnešní době už jsou v podstatě ty osciloskopy, které mají ty plovoucí země, kde je to oddělené, už jsou dostupné, tak je to asi zbytečný, už bych to asi nepoužíval, radši bych použil nějaký lepší osciloskop, například OX9604, který máme ve škole. Děkuji za pozornost.